Krásný energický den. Dnes si představíme první plně elektrický nákladní vůz Scania. Ondro, co to za námi stojí, prosím, za auto? Stojí za námi Scania 25P. Je to první elektrická Scania vůbec na českém trhu nebo na světovém trhu, která je určená pro městskou distribuci. Městská distribuce znamená? Znamená krátké dojezdové trasy a hlavně hustý provoz, časté brzdění a rozjezdy, protože tenhle ten vůz, kromě toho, že má výkonnou baterii, tak má také skvělou schopnost rekuperace a tenhle ten provoz mu plně vyhovuje. A jaké kilometry najíždí tyhle typy aut? Těžko říct, je to od nějakých 3 až 5 kilometrů denně ve vnitropodnikových rozvážkách až po 150-200 kilometrů za den na delších trasách. Takže těžko říct, je to univerzální stroj a právě kvůli tomu máme i dvě varianty, co se týče výkonu baterií. A ty jsou? Ty jsou 165 kWh a 300 kWh, takže pro tu distribuci jsou obě dvě varianty naprosto vhodné. Kde jsou ty akumulátory uloženy? Většina je uložena v podvozku, protože máme buď 5 nebo 9 balíčků baterií, s tím, že jeden je vždy pod kabinou a ten zbytek je po stranách podvozku. Co více bychom si prosím mohli u toho elektromobilu říct k těm akumulátorům? Jaké mají napětí, jaké mají chemické složení? Jsou to standardní litiové akumulátory, které pracují při napětí 650 V. Samozřejmě kompletní palubní napájení je 24 V, což je standard, nicméně ty baterie 650. A je možné je nabíjet výkonem až 130 kW. To znamená, že to nabití poměrně pomalou nabíječkou se dá zvládnout přes noc. To znamená, že pro majitele těchto vozidel není nutné okamžitě kupovat drahou stacionární nabíječku. Co je ale potřeba zdůraznit, tak je vyžadován systém DC. AC v tomto případě není možné. To znamená, máme nějakou externí nabíjecí stanici, která nám vlastně krmí ten elektromobil rovnou stejnosměrným proudem pro nabíjení těch trakčních akumulátorů. Přesně tak a je naprosto ideální to nabíjení provádět nejen přes noc, ale například při vykládání a nakládání zboží. Jak je to prosím s výkonem tohoto vozidla? Jak už napovídá název 25P, kdy P je typ kabiny a 25 říká, že to je 250 kW. To znamená, že při této velikosti je to naprostý ekvivalent dieselového motoru. Tam vlastně ten motor má nějaký nominální výkon a nějaký špičkový výkon, že? Přesně tak, ten špičkový výkon dosahuje až 290 kW, ale samozřejmě je při rozjezdech a při potřebě nutné akcelerace. Standardní výkon se drží na těch 250 kW a točivý moment je 1800 Nm. Což je poměrně jako solidní hodnota, ne? Určitě, určitě ano, je to ideální právě pro typy přeprav, pro které je tento vůz určen. Kde je uloženo tohlecí ústroj, motor? Všichni by čekali, že to bude pod kabinou, jako je to klasicky. Nicméně ten elektromotor je mnohem menší a kvůli správnému těžišti je přímo uprostřed podvozku. A zde je tedy co? Zde je jedna baterie a spousta řídících jednotek a kontrolních mechanismů toho vozidla a čidel. A jak je to s převodovkou? Převodovka je plně automatická, dvoustupňová, na rozdíl od osobních aut, kde není potřeba pracovat s takovou tonáží. Takže zde jsou ty dva poměry nutné, ale řidič vlastně nic nepozná, protože to řazení je plynulé a bez zásahu řidiče. Na rozdíl od osobních elektromobilů, které většinou z nich mají, že jenom jednostupňovou radiční převodovku. A jak je to prosím s termomanagementem těch akumulátorů? Všichni víme, že akumulátor je velice náchylný na výkyvy teploty a zrovna tomu našemu nejvíce svědčí teploty od nějakých 20 do 35 stupňů. Takže vozidlo je vybaveno, řekněme, klimatizací těchto baterií, vodním chlazením, případně topením. A vždy, když je vozidlo v provozu aktivováno, tak ten termomanagement běží a stejně tak při nabíjení vozidla. Což je výhodné, protože pokud vozidlo je přes noc napojeno na nabíječce nebo při nakládce, tak se nikdy nestane, že by kolísala ta teplota baterie a vždy je v optimální hodnotě. Když jsme u toho nabíjení, a tohle že auto k nám přijelo ze Švédska, v těch severských podmínkách, tak je možnost i externího předehřívání, tak jako u těch dieselových motorů, ne? Když jsou velké mrazy. Je to tak a není to jenom o tom předehřívání. Samozřejmě do různých klimatických pásem je možné zvolit i speciální izolaci kabiny, aby se tolik nenadřela klimatizace, případně topení. A teď ještě k tomu formátu toho vozu, tenhle má celkové zatížení jaké?
Spadá do kategorie vozidel do 18 tun, což je klasická legislativní škatulka. Nicméně elektromobily mají výjimku, to znamená, že to zatížení je povoleno až na 19 tun, nebo celková hmotnost, aby byla kompenzována hmotnost baterií. O kolik těžší je, prosím, ta elektrická verze s těmi 9 akumulátory, s těmi 9 bateriemi, oproti dieselovému sourozenci? To navýšení je cca 1600 kg. A jaké je, prosím, užitečné zatížení tohohle konkrétního stroje? U tohohle konkrétního je to cca 7400 kg, ale vždycky to záleží na nástavbě, protože plachtová nástavba je logicky lehká, takže je možné ten vůz více naložit. Když máme těžší nástavbu, například chladírenskou, tak tím klesá to užitečné zatížení. A můžete ještě zmínit něco k té aerodynamice, protože tohle je auto, kde si inženýři s tímhletím tématem hráli víc než obvykle. Může se to na první pohled zdát, nicméně aerodynamika vychází z našeho standardního dieselového vozu. Je tady samozřejmě několik prvků, ale bylo to vyvinuto v našem vlastním větrném tunelu a splňuje to všechny požadavky, které jsme si stanovili. Ondro, prosím, co to tady konkrétně máme za nástavbu, protože ona nám takhle výškově licuje s tou kabinou a přitom je to ještě ta nejnižší verze té kabiny. Tahle ta nástavba je skutečně poměrně specifická a neobvyklá. Je flexibilní, to znamená, že pokud máme menší objem nákladu, tak zůstane tak, jak ji teď vidíme, krásně lícující se střechou kabiny. Pokud ale potřebujeme větší objemnější náklad, více palet, tak nástavba vyjede nahoru a zvýší se vnitřní prostor. Uh-huh. No to je ergonomičtější možná na nakládání, ne? Určitě ano, ale zase se zvyšuje aerodynamický odpor vozidla. Když zpátky k tomu elektrickému motoru, o jaký typ toho elektromotoru se jedná? Je to synchronní motor s permanentními magnety. Ono samozřejmě existuje vícero možností, nicméně pro tento typ provozu se ukázalo, že kombinace malé velikosti a vysokého točivého momentu je naprosto optimální, to znamená, že indukční motory nepřipadaly v úvahu a tenhle ten synchronní s permanentními magnety splňoval všechno, co jsme si přece vzali. U jakých typů zákazníků tohleto auto najde v budoucnosti uplatnění? Já bych řekl nejen v budoucnosti, ale už teď, protože vidíme obrovský tlak u spousty velkých nadnárodních firem i českých firem na snižování emisí CO2, takže tady to smysl dává. A jak jsme už zmínili v úvodu, jedná se o distribuční vozidlo. To znamená krátké trasy uvnitř výrobních areálů, výrobních závodů. Po městě dokážu potvrdit, že rozvážka potravin pro potravinářské řetězce s chladírenskými nástavbami nebo dokonce pro komunální služby, jako popelářské vozidlo s jinou nástavbou. Takže elektrické vozidlo jednoznačně dává smysl v centrech měst a to hlavně z toho důvodu, že má nulové emise, prakticky nulovou hlučnost a nefunguje jako rušivý element. Ono v podstatě ten vnější hluk je, bych se troufal tvrdit, že to je ještě nižší než u takového trolejbusu. Dá se říct, je to dáno naladěním vozidla, pneumatikami a zvlášť, když máme absolutně klidné prostředí, například v noci, je to velmi znát. Jak a kde se tyto vozy v Česku budou servisovat? V kompletní síti servisů Scania, takže máme 12 vlastních servisů, všechny jsou připraveny na servisování elektrických vozidel a nejen elektrických, protože ve svém portfoliu máme také hybridy a plug-in hybridy, takže je úplně jedno, co si zákazník vybere, my jsme připraveni. Jak dlouho se na takové auto čeká, když by ho teďka v září 2022 někdo objednal? Je potřeba to rozdělit do dvou kroků. První je samotné vozidlo, to znamená podvozek, kabina, motor. Tam je ta čekací lhůta přibližně 3 měsíce a další čekání nastává u nástavbáře. V případě jednoduchých plachtových nástaveb je to téměř okamžitě. Složitější kusy, jako vidíme tady, mohou to být další 2-3 měsíce, ale nemůžu mluvit za nástavbáře. Ale určitě samotné vozidlo, když teď objednáte, je šance, že ještě letos ho dostanete. A odkud vlastně k nám do Česka tyhle ty elektrické Scania budou putovat? Vyrábí se přímo v našem centrálním závodu ve švédském Södertälje, přibližně 50 km od Stockholmu. Co ta auta stojí? Cena je vždycky velmi individuální na základě požadavků zákazníka. To znamená, spekulovat tady o konkrétní částce by asi nebylo na místě, ale můžeme říct, že je výrazně vyšší než u dieselového vozidla.
Jakou očekáváte, prosím, životnost těch akumulátorů, respektive toho vozu? Životnost vždycky závisí na konkrétním typu provozu, způsobu nabíjení, četnosti nabíjení. Nicméně v našich analytických nástrojích můžeme přesně namodelovat každý jednotlivý příklad. A v průměru se bavíme o životnosti nějakých 8 let. A když mluvíme o životnosti, tak to znamená, že kapacita baterie neklesne pod 70% původní hodnoty. Tohle byl první elektrický model uvedený na trh Scania. A co bude následovat? Teď jsme představili, před několika měsíci jsme představili nový model, který bude v prodeji už příští rok, a to už bude plnohodnotný tahač. Nebude zatím pro dálkovou přepravu, kdy bude jezdit tisíce kilometrů, nicméně na jedno nabití zvládne více než 350 kilometrů, bude schopen převážet klasické návěsy, to znamená s celkovou hmotností soupravy 40 tun, takže to je hned ten další krok. A v roce 2025 přijde opravdu dálkový tahač s megawattovým nabíjením, který si troufám tvrdit, úplně změní pravidla hry v dálkové dopravě. A když jsme u toho nabíjení, potažmo megawattového nabíjení, tak Scania se také podílí nebo bude podílet na panevropské síti nabíjecích stanic. Můžete nám k tomu něco říct? Na konci loňského roku došlo k podepsání dohody joint venture mezi skupinou Traton, což je mateřský koncern Scania, kam patří kromě Scania také MAN, a ještě se společnostmi Daimler a Volvo Group. A tyhle ty společnosti se zavázaly v následujících 5 letech proinvestovat více než 500 milionů euro a postavit minimálně 1700 rychlo nabíjecích bodů pro těžká nákladní vozidla a autobusy v celé Evropě. Ale je to jen začátek, protože těch nabíjecích bodů bude přibývat, a nejen ze strany výrobců, ale taky ze strany elektrických nebo distribučních společností a výrobců elektřiny. Děkuji pěkně za úvod k tomuto vozu a my se prosím společně půjdeme s kolegou Alešem a s tím autem také svést. Aleši, prosím, ve srovnání s klasickým dieselovým nákladním vozem, tak v čem je pro řidiče ten zásadní rozdíl? Já si myslím, že řidiči budou velice příjemně překvapeni, protože ovládání tohle vozidla je naprosto totožný s normálním klasickým naftovým motorem. Jak už je to od zapnutí, zapalování, nastartování motorů, způsobu řazení nebo ovládání řazení, je to absolutně stejný jako klasický táč. Uh-huh. A v čem je to lepší nebo horší? Lepší určitě v tom, že u těch elektrovozů má i nástup kroutícího momentu okamžitě. Jo, takže pokud ten řidič potřebuje hlavně ve městech rychleji se rozjet nebo velice rychle manévrovat, tak je to určitě výhodou oproti klasickému naftovému motoru. Jak je to jako s precizností toho ovládání, jako v úzkých místech, průjezdech, při zatáčkách a tak dále? Takže to vozidlo se chová úplně stejně jako klasický tahač, protože baterie jsou na boku, motory uložený ve prostřed mezi baterkama, takže to chování toho vozidla je úplně stejné jako klasika. I jak byste kolegům popsal to rekuperační brždění a jeho sílu? Je to vlastně systém obráceného motoru. To je trošičku vlastně jakoby jiná disciplína než u klasického tahače, protože s klasickým autem, když pojedete, tak když začnete brzdit, tak první se zapnou provozní brzdy a následně se připne retardér. Tady u elektrického vozidla je to obráceně. Vozidlo začne nejdřív rekuperovat a pokud rekuperace nepomáhá nebo je příliš slabá, tak potom teprve se připnou provozní brzdy. Jak se pohání, jak se natlakují ty provozní brzdy, když zde nemáme dieselový motor? U tohohle vozidla jsou 4 elektromotory. Jeden je vlastně na klasický kompresor vzduchu, kterým se vlastně dofukují měchy jak na kabině, tak na podvozku. Potom je tady elektromotor, který pohání servořízení. Potom je tady další elektromotor, který je na kompresor klimatizace. A v případě tohohle konkrétního vozidla je tady ještě jeden elektromotor, který vlastně pohání elektrohydraulické čerpadlo. Ten je asi ten nejvýkonnější z těch podružných motorů, ne? Dalo by se říct, že ano. Zase záleží podle typu podvozku, nebo spíš ne podle typu podvozku, ale podle typu nástavby. Jo? Protože pak, když tady máme jenom čelo, tak není vlastně vyžadovaný takový výkon od toho motoru, jak kdyby třeba to vozidlo bylo popelářskou nástavbou. Jak se chová ta převodovka ve srovnání, protože tady máme jenom 2 stupně ve srovnání s dieselovým vozem? Já nevím, jestli jste si všiml vůbec, že vlastně v jaký rychlosti ta dvojka se zařazuje.
je to někde kolem 40 km za hodinu zhruba a opravdu to řazení ani téměř necítíte. Když si nedáváte pozor, tak vůbec ani nevíte, že se zařadil druhý rychlostní stupeň. Já bych ještě třeba upozornil, že velice, velice dobrým pomocníkem pro řidiče je systém Scania Driver Support, kde vlastně systém řidiči napovídá nebo pomáhá mu se zlepšovat v jeho stylu jízdy. Jde o to, že vlastně před každým zabrzdění ten řidič by se měl chovat tak, že pustí plynový pedál, využívá váhu a setrvačnosti toho auta, potom teprve by měl začít brzdit retardérem nebo vlastně jakoby rekuperovat. Máme pětipluhovou páčku rekuperace, čím vyšší poloha, tím větší brzdný účinek a víc rekuperuje, to znamená dobí do baterek. A po každém tomhle úkonu řidič je ohodnocen, jak na takzvanou předvídavost, jestli správně předvídal a před tou křižovatkou, zatáčkou, kruhovým objezdem správně pustil plynový pedál a následně použil páčku rekuperace. Pakliže to neudělá, tak ten systém mu napoví, co by v příštím kroku měl udělat, aby došlo k nějakému zlepšení. Jak byste popsal ticho v kabině ve srovnání s spalovacím a dieselovým vozem? Samozřejmě v dnešní době už i spalovací vozidla se spalovacím motorem jsou velice, velice dobře odlučná, ale samozřejmě tady na to vozidlo, na plně elektrické vozidlo, to nemá určitě. Za provozu tohohle vozidla slyšíte jen a pouze, jak vám v případě potřeby dofukuje kompresor, vzduch do systému a jinak vlastně není slyšet vůbec nic. No, trochu aerodynamického hluku, že a to je všechno. Jak je to prosím s odlišností, pokud vůbec nějaká je, odpružení toho podvozku a kabiny? Odpružení je totožný jako u klasického vozidla. Jsou tady měchy jak na kabině, tak na podvozku. V jakých délkách se tato Scania prodává? Délky můžou být různý podle potřeb zákazníka nebo podle nástavby, ale máme různé konfigurace vlastně od vozidla 4x2, 6x2 a 6x2 hvězdička 4. To znamená, když je tam hvězdička 4, že za poslední hnací nápravou je ještě jedna řídelná náprava. Jak je to prosím se spotřebou elektrické energie v reálném provozu a z toho se odvíjejícím dojezdem? Dokážeme kalkulovat podle potřeb a podmínek provozu. Obecně se můžeme pohybovat někde v rozmezí 1,85 až 2,7 kWh na kilometr. A reálný dojezd samozřejmě záleží na tom nejpodstatnějším, asi co tady potom bude, nejpodstatnější článek, a to je řidič. Bude záležet hodně na jeho chování a na jeho stylu jízdy. Pokud ten řidič bude správně jezdit a správně rekuperovat a správně se chovat, tak ten dojezd může být až 270 km. Ještě třeba, co je fajn tady u toho vozidla, že to má vždycky přípravu, takzvaný PC box, kam se můžou nástavbáři vždycky chytit, jo? Když je třeba potřeba nástavba, chladírenská nástavba, která potřebuje extra proud, tak vlastně tady z toho PC boxu oni si můžou napojit a vlastně není potřeba další příprava. Pokud jde o systémy aktivní bezpečnosti toho řidiče a řekněme okolí vozu? Je to zase shodný jako u osobních vozidel. Je tady hlídání jízdních pruhů, hlídání mrtvých úhlů, hlídání rozestupů mezi vozidly. Takže si myslím, že to funguje úplně stejně jako u osobáků. Jsem velice rád, že ovládání vozidla zůstalo stejný jako u stávající řady. Je to jen a pouze, že prstínkem ovladače přesunete do polohy D, drive, a přidáte play, tím se vozidlo rozjede. Po zastavení nebo před odstavením vozidla jednoduše zase prstínek se otočí do polohy N a tím pádem vyřadíte do neutrálu. Na přístrojové desce se vám ukáže neutrál. Když řidič potřebuje potom zacouvat, tak jenom se odjistí pojistka tím, že se prstínek zamačkne směrem k volantu a otočí se dozadu. A velice dobrým pomocníkem je samozřejmě kamera. Potom je tady páčka retardéru u klasického auta, tady je to páčka rekuperace, je pětiplohová, čím vyšší poloha, tím je větší brzdná síla a zároveň vozidlo více rekuperuje.
Na přístrojové desce místo otáčkoměru je ukazatel spotřeby energie, takže když se vozidlo rozjíždí, ručička jde doprava, jako do zeleného pole, že elektrický proud odebírán z baterie, a při rekuperaci nebo volným dojezdu ručička jde doleva, kde to ukazuje, kolik a jak efektivně se rekuperuje. Řidič to pozná i tady na symbolu baterie, že pokud jdou šipky ve směru do baterie, tak baterie je dobíjená nebo při té rekuperaci, a když jsou šipky jakože z baterky, tak vozidlo vlastně vydává elektriku na rozjezd a na následnou jízdu. Je tady elektronická ruční brzda, autohold jako u osobního vozu, je to jištěný, že pokud řidič není připoutaný, tak to vozidlo se automaticky nerozjede. Až po zapnutí bezpečnostního pásu a následného rozjetí se brzda automaticky odbrzdí. Elektrická vozidla jsou zbavená povinnosti platit mýto, ale fyzicky krabička v autě být musí kvůli jeho evidenci v systému. Tady v tom konkrétním vozidle ještě je vyhřívání předního okna a samozřejmě ovládání klimatizace, že řidič si nastaví jen a pouze jako osobního vozidla automatický mod, nastaví si stupně, jaký chce, a systém to udržuje v nastavených hodnotách. Pokud vozidlo jede někam, kde by nemuselo projet, může se jednoduše přizvednout na vzduchových měsích, buď to předek nahoru, anebo samozřejmě i zadní část vozidla, a po přejetí nebo překonání té překážky jednoduše zase spustí vozidlo do základního nastavení. A to samé může vidět na přístrojové desce, kde vlastně řidič může vidět, jak vysoko v milimetrech, o kolik se zvedá jak zadní část, tak přední část vozidla. Že má přehled vlastně o výšce toho vozidla. Ne, dobře. Tak jo. Takže když pustím nohu z brzdy, tak se auto nerozjíždí. Tak a teď? Teď se začalo rozjíždět. Tak to je hezké. Tichoučko, absolutní ticho. Je to jak, já bych to za sebe popsal jako ticho jako v elektrickém osobáku. Prostě fakt ticho. Vlastně to, co vám tady dělá největší rámus, je klimatizace, pokud ji máte puštěnou. A samozřejmě při větších rychlostech potom je to aerodynamický hluk. Ale jinak tady opravdu slyšíte jenom vzduchový kompresor. A v zásadě je to prostě jednoduchoučké. A to, co já vlastně za sebe mám moc rád u elektrických dodávek, takže se s nimi mnohem jemněji dá dávkovat ten kroutící moment, výkon v situaci, kdy máte právě úzké místo, potřebujete od někud vyjet nebo tam na centimetry nacouvat, nebo máte centimetry od zrcátek a tak dál. Tak jo, tak děkuju pěkně za možnost si to takhle svést tady na neveřejném parkovišti. To je vše, přátelé. Děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Pokud máte nějaké dotazy k tématu, tak prosím pište pod video do komentářů a pánové ze Scania budou v následujících dnech po uveřejnění videa na ty dotazy reagovat. Jsem Jan Staněk, rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. A pokud to není první video, které jste ode mě viděli, prosím pěkně podpořte mě, takže začnete odebírat tento kanál. Mějte krásný energický den a pokud by vás zajímalo, co právě natáčím, respektive novinky ze světa elektromobilu, tak se podívejte na můj Instagram. Tak a teď si to budu sám vyzkoušet. Tak. To se zamkneme zpátky. Už pšouklo to? OK, dobrý. Tak já nevím, jestli teda správně pracuji s volantem. Asi ne, ale mi to odpustíte.